Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová, no a tento díl bude jak jinak než úžasný, plný módy, plný radosti z toho se oblékat, v tom tkví veškerý základ, všechno, co děláte, dělejte s radostí a i to oblékání je prostě důležité, i když to někdy není jednoduché, například svatby jsou takový velký oříšek. Ale tento díl se zaměříme na šatníky, dokončíme tady tento velký cyklus, protože já už bych ráda vám ukazovala ženy v praxi, ukazovala, jak to potom vypadá, když napojíme tu ženu konkrétní, nejenom mě, ale nějakou jinou na tu aktuální kolekci, která je za mnou, abyste viděli různé postavy, různé výšky těch žen a tak dále. Konečně nám to situace umožňuje a tak toho využijeme teď a tady. Ale dneska si to shrneme, abyste byli připravené na ten další díl. Kdo nám k tomu pomůže? Je to kolekce značky Esqualo. Vy už Esqualo znáte, začali jste jí mít rádi. Líbí se vám ty střihy, líbí se vám ten mladiství efekt, který prostě vytvoří ty kousky. Takže Esqualo, to je takový ten pilíř dnešního dílu. A potom, já vám tak napovím, firma, která šije pouze kalhoty a šije pouze sukně. Je to Atelier Garder, takže jsou v tom bezkonkurenční, výborní a všechny ty věci perfektně sedí. Takže spojili jsme tyto dvě značky a my si ukážeme, že nejenom tyto, ale vlastně ty kolekce, jak jsem vám říkala, se nám vzájemně propojují, harmonicky se doplňují, takže si pohrajeme i s touto niancí. No a teď pojďme na ukázku, jak vlastně vypadají ty kousky, jaký mají náboj a co s nimi můžeme dělat, o čem vlastně dneska budeme mluvit. Harmonie, krásně kombinovatelné kousky, které si jistě užijete. Pojďme na rady, tipy, triky, jak na to v tom šetníku, jak s tím pracovat. A vždycky prosím, berte to tak, že jsou to jenom pomůcky. Je to jenom něco, nad čím se možná zamyslíte a možná si řeknete, a já to tak prostě nemám. Všechny varianty jsou v pořádku. Pojďme na to. Jeden spodní díl rovná se 3 až 5 vrchních dílů. Proč? Proč by to takhle měla ta žena mít? No, protože spodní díl samozřejmě pereme jakoby méně často než ty vrchní díly. A tak, aby byl využitý na maximum v tom šatníku, tak je dobré mít skutečně minimálně ty 3 vrchní díly. Já si tady pomůžu, protože tady mám báječnou sukni Atelier Garder, kterou jste mohli na tom videu vidět a je překrásná. A právě tam doporučuji mít k tomu různé verze na různé teploty. To znamená, například tílko, kdy máme opravdu horký letní den, nebo takhle si to odložíme, nebo třeba tričko, kdy je přímě z lnu, ale přece jenom nám to kryje ruce, třeba někam, kde nechceme vystavovat paže. Další verze,
svetřík, který vlastně přes to všechno přehodíme. Takže tady máme tři optimální vrchní díly, kdy to je vzájemně prokombinovatelné a harmonické. Kdo si chce doplňovat dále, tak si může pořídit třeba mikinu, kdy se trošičku změní charakter, nebude už to tak přírodní, bude to více sporty a v podstatě ta kombinace pak snese i třeba tenisky a tak dále. Takže i mikina je v pořádku. A samozřejmě, když to budeme chtít povznést někam výš, tak můžeme dát třeba takhle satén. Automaticky ten materiál, který se leskne, dává tomu oblékání vznosnost a luxus. Takže když my vlastně spojíme tady ty dva kousky, kde tím, že tady jsou ty knoflíky, které evokují dřevo, tak v podstatě zase tato kombinace bude působit velice harmonicky. No a pak vlastně vidíte, že tato sukně se v tuhle chvíli stala pilířem šatníku té dané ženy a může ji nosit napříč celé léto. A těch spodních dílů v šatníku nemusí mít mnoho. Takže stačí třeba tři základy plus k tomu kombinace. No a máte to. Tak jednoduché to je. Rada nebo trik číslo dvě je, máte ke kousku, který si kupujete doma, vhodné doplňky? Položili jste si někdy takovou otázku? Já když tady obsluhuju málo kdy, ženy myslí na to, jestli k tomu mají třeba boty. Protože když vy si koupíte tyhle ty šaty a základ vašeho botníku tvoří černá, tak to úplně nebude ono. A vždycky to bude vypadat jenom jako... Slušně, nikdy to nebude to top, to znamená, když nemám v šatníku nebo v botníku vlastně v těch doplňcích vhodnou kabelku nebo boty, to je to hlavní, co vám rámuje vlastně ten oděv, tak buď si to dokoupím, anebo radši ty šaty prostě nechám na ramínku a nekoupím si je. Proto, abyste vždycky vypadali co nejlépe, tak je toto velmi důležité. Takže zase vidíte, že i ty rodinky v těch botách se prostě hodí. Když si žena koupí tyhle ty botky, tak je velmi moudrá, protože tyto boty jdou napříč celou třeba kolekcí a jdou absolutně ke všemu, takže pak nemusí uvažovat. Koupí si zlatavou tašku nebo z tady téhleté kůže, jakoby ta koňaková nebo přírodní úseň, tak ta jde téměř ke všem barvám napříč spektrem a pak nemusí tolik uvažovat, pokud nemá ty finance na to si koupit, dejme tomu ke každé té rodince, nové boty a novou kabelku. Jsou ženy, které na to mají, jsou ženy, které na to nemají finančně, všechno je v pořádku. Vždycky pamatujte, že jde jenom o to, když stojíte před nějakýma šatama, které vás uchvátily, tak si tam dejte pozor a mám já k tomu doplňky? Bude to ono, když já si to vezmu? A když ne, honem honem došetřit, honem honem dokoupit, protože vy si potom oblečete ty šaty a teď vznikne doma ten chaos, jakože a co k tomu? Takže a určitě to znáte, já věřím, že spousta z vás teďka zazpomínala, že si vlastně v záchvatu jako té radosti něco koupila a pak zjistila, že k tomu třeba nemá vhodné doplňky. A to už nemluvím o náramcích, špercích, ty, co se zdobí, tak ví, že ke každému kousku se hodí trošku něco jiného, ale to už je takové to hraní si, když nás ta móda baví. Třetí záležitost, o které se dneska budeme bavit, je dávejte si pozor na ty sytosti barev. Málo kdy totiž vypadají dobře takové
barvy, které jsou třeba jemného charakteru, zapudrované, a k tomu barvy, které jsou výrazné. Je vám asi jasné, že když žena bude mít v šatníku toto, tak není to příliš dobře vytvořený šatník. K tomu už by to chtělo mít zase bílé věci, bílou džísku, černé. A teď je otázka, jestli skutečně potřebujete mít v šatníku tyhle ty výrazné barvy a zároveň tyhle ty barvy, které jsou jemné. Ono upřímně moc žen není, kterým by slušelo toto zároveň. Takže vždy vybírejte svoji nejlepší barevnost, kterou vůbec můžete. Jde spíš o tu sytost a o tu míru kontrastu, jak jsme si dříve vykládali. Takže asi jste pochopili, že toto sem úplně neladí, nehodí se, ať už k botám nebo ke kabelkám, a bylo by to spíše na obtíž. Samozřejmě teď držím v ruce šaty. Šaty, je pravda, kdo nosí šaty, je to celek, je to jednodušší s tím pracovat, ale přesto potřebujete mít třeba džísku, svetřík, boty, kabelku a už to tady jako nefunguje. Takže spíš si říct, v čem se lépe cítíte. Vy asi už mě znáte přes ty videa, ti, co se koukají dlouho a ví, že třeba já jsem spíše výrazný typ, takže toto u mě v šatníku neuvidíte. Já tady tyhle ty barvičky jako nemám, i když bych moc ráda. Takže vidíte, že i když se mi to líbí, tak si to do toho šatníku prostě nepořizuju, protože vím, že bych to stejně neskombinovala, bylo by to příliš složité, příliš namáhavé, a tak jsem radši věrná tomu, co mi sluší prostě nejvíce. A to jsou tyhle ty sité kontrasty, sité výrazné barevnosti. Vám za to, že se na nás díváte. V tuto chvíli na www.lagabriela.cz najdete tyto kousky. Příští čtvrtek v 18.00 se opět uvidíme zde na YouTube a uvidíme, jak se mi podaří ke mně přizvat nějakou ženu, se kterou ten šatník ukážeme trošičku v praxi. Vy si však pro dnešek zapamatujte, že je dobré při nákupu spodního dílu uvažovat, zda k tomu máte 3 až 5 dílů doma, jinak přikoupit. Jestli máte k tomu vhodné obutí a vhodnou kabelku, nemám, nekupuju. Mám na to si koupit všechno najednou, kupuju všechno najednou. Pamatujte, radši méněkrát za ten rok, než každý den nebo každý týden, ale prostě nešikovně. A potom je velice, velice skvělé pracovat s tím, aby ten šatník byl v nějakých odstínech. Takže zkuste si, v kterých se cítíte nejlépe, ty potom preferujte a užívejte si tu hravost a tu kombinovatelnost navzájem, pak vás ta móda bude bavit. No a úplně poslední věc. Móda je hra. Móda vás má bavit. Móda vás má naplňovat. A nebo taky ne, na módu můžete úplně kašlat, můžete si chodit jak chcete. Je to všechno čistě jenom o vás, milé dámy. Takže pamatujte na to, že když se dobře cítíte prostě v kostýmku a ono se to nenosí, noste si kostýmky. Když se dobře cítíte ve lnech a ono se to nenosí, noste si ty lny. Protože to, aby vaše krása vyzařovala, k tomu je právě potřeba, abyste na sobě měli ty vaše kousky. Tím se s vámi rozloučím. Děkuju za všechny vaše objednávky, děkuju za to, že jste milé ženy. No a teď jdeme na ty šaty a na to, jak jsme se osvěžovali v létě.